Sexy girls, move your body and my men feel the fire. Hard rate, no time to be this summer groove. Yes, I am. Nazdar, bando. Zpátky ke kořenům. Jedu na 50 na skutru. Strašná sranda, vytáhl jsem ho po dlouhé době. Zatáčka jak párek. Hezky. A chci se podívat kousek odsaď na motokrosovou dráhu. Protože na bačuce bych to asi nedal. Tadle ten skutřík má fakt dobrý kola. Takový polokrosový. Nevím, jestli mě tam vůbec doveze. Máte se na co těšit? No a jedem tam, rovnou tudy. Dáme si to hned cross. Hrubý. Já si asi tu crossku fakt koupím. Až uvidíte tu dráhu, tak se mě budete divit, že ještě nemám tu crossku. Takový tichoučkej skutříček. To nejlepší má asi za sebou. Když pustím řidítka, tak osa je úplně někde jinde, ale tak, jo. Tak ukaž, kam se tady dostanu, já ani nevím. No, je to tady vyšláplý. Jestli mě to vůbec uveze. Už tak to budu tlačit, no. Až důmu. Moc se jí nechce, pojeď. Skutříku. Jo, nějak vybočil. Hele, tam někdo je. Co tam děláte? To auto vypadá, že je vyrabovaný a nikdo tam není. Hustý. To je nějaká čorka. A tam jsou kluci, aha. Dobrý. Ty opravují vysoký napětí, já myslím, že to je nějaký vyrabovaný, oni to mají tak vyvalený. Dobře, tak jo, uvidíme se za chvíli. Tak tady to je. Doufám, že mi nic neudělají za to, když tady projdu se skutrem. Jdu se jenom podívat. Jo. Hezky. Motokrosová dráha. Oto Slovan na Novou Ves. Jo, to je obsajda. Aby bylo cesty zpět, zakrucám to už tady. Tam se dá i dolů. To znám. Tady je další. Tady je vlastně jump. Jo, jo, hele. Juhu! Jeď, dobrý! Hezky! Jej! Tady se dá trénovat. Paráda, dobrá krosinová zatáčka. Já to na tom skutru nedám. Dobře, jedem! Hezky! Tak to je teda gól. Dolů! Paráda! Co mě čeká tady? Zákruták kráva. Nevím, jedu. Mazec. Jo. Moc nebrzdím ani, ani motorem. Tak tady je to prudký. Dole voda. Chciplo mi to ještě. To už nevědem. Zůstal jsem vyset, no. To se jim taky stává. Ty vole, to budu muset dolů. Ty kráso. No jo, mě to chciplo, no. Počkej, takhle to nakopnu. Tak to je hrubý. Jsem sem asi neměl zajíždět. Děsná prdel. Vedle něho. Jedem. Jede. To se stává i tím nejlepším. Je tady mokro.
Krosová dráha. Hrubý. Jdem. Jel. Jdeme. Pojď. To je hrncáku tady. Dej to. A pojď. Kutřík 50. Já mám MBK booster. Blíží se do cílové rovinky. Vyjelo to. Co tady mě čeká? Ani nevím. Máme. Jo. Tak to je dráha. Na skutru úplně moc. Klouže to. Hele. Jo, dobře, toč to. Dobrý, je plnej. Drž ho. Pojeď. Yes. Skoro skok. Tak jo lidi, super tady, sledujte na čem lítám. To je stroj, ale dívej ty kola, sedí to no docela, líp jak velká. Zpátky ke kořenům, na tom jsem začínal. Děsná sranda. Teď jsem natankoval plnou 4 litry benzínu. To se bojím, že to je úplně maximálka tomu. Takže jsem jezdil na výpary. Už je to starý stroj, no. Dáme barna, utkáš. Dobře, i na malým stroji se dá řádit. Chcípl, on chcípl. Děláš pítlovinky, tak chcípne, no. Jak malý kluk, ty vole. Dej mu hračku. Co travní burnout? Zakopává. Dobrý no, už jedu dom. Zkusíme něco většího. Tohle je fakt sranda. Pěkný. Tak čau dráho. Tak jo, dojel jsem to. Tebe si užijeme ještě, neboj. Dobrý kula, hezký. Dívej, jak jsou široký. To jsou 130. No, na mě už čeká tamhle to. Džupí. Tak jedem. Nazdar lidičky. Ten skuter je sranda, ale tohle to je fakt peklo. I takže je to šestka, mi to přijde moc. Ten randál, co to dělá pod kapoto. Mazec. Takže jsem se rozhodl, že pojedu k 9 křižům. Je to tady kousek kolem 30 km, tam 30 zpátky, tak takových 70 najedu, no. Jsem vyplašit koníčky, to je jasný. Jinak tady vede zase štěrkoviště.
člověk si musí dávat bacha, aby tam nenajel. Jo. A i na opilýho. A zdar synku. Asi mu to chutná. Čtverku, tyjo, 180 nebo kolik jsem tam jel, pak se podíváme, vy. Lidi jsou v lese, rostou řípky, taky jsme měli pedlovej mejdan. Dali jsme si to na řízeček. Vynikající, doporučuju. To je asi nejlíp, co mám rád. Pak houbový omáčky různý, že jo, jasný. Nebo sušený houby potom, když se, tyjo, z toho můžeš udělat všechno. Polívečku, paráda. Prej se dají i udit. Taky hrubý. Tak to je ta cestička krásná, kde vidí křížů. Takže bych chtěl předvíst ještě, jak mě drží vlastně mobil. Taká recenze na držák mýho mobilu. Není to moc velký, ani moc hrozný. Žlutá, nazdar. Ani velký, ani hrozný. 3M suchý zip. Suchý zip, který funguje asi takto. Mám to tady, tady je to obou strany, je to hřibkový. Zase to tam zacvakneš a je to, prostě neřešíš. Pecka. Mám to snad všude, to v autě, já nevím, kdekoliv se ti napadne, kde chceš držet mobil, prostě na bačuce je to úplně super. Jo, nepotřebuji nic jiného. Mají i bílý, jo, čirý, taky průhledný, docela fajný. Jen se podívat, no, 3M, je to docela dost, ale ten metr ti bude stačit na hodně, hodně upoutávek. Navíc je to obou strané, že, takže super. Když to někomu ukážeš, bude nadšený z toho, jak já, to, mám to tady druhý rok a drží to jak přibitý, ani v autě mě to nikdy nespadlo, jo, jak jezdíš drncáky, třeba nečekaná díra, cokoliv, drží to jak přibitý, za to se ručím. Někdo někde četl, že to udrží centimetr čtvereček, takže udrží kilo. To je docela dost. No jasný. Suchý zip vymysleli NASA pro svý kosmonauty, aby to měli usnadněný v kosmu, že? Subarář. Tak dálnice je tady D1. Podívej. Jede, pomalu, ale jede. A jedu rovně. 70 dodržuju. A už jsme tamhle, už to vidím odsa, dámy a pánové. Jupi. Našel jsem to. 9 křížů. No, pěkný. Hezky, už jsem tady. Tak jo, zastavuju. A jdu se tam podívat. 9 křížů. Sleduj to. Tady se stal ten masakr. Jsem tady, lidi. Paráda. Dobrá zastávka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, fakt 9. Ach jo. Zase tady někdo zařval. Pěkný. Takže není špatný cíl, můžete navštívit. Tak co tady píšete, jakou agendu? V roce 1539 putoval lesní cestou, co stojí nyní 9 křížů, loňský koňský handlíř z Uher do Čech. Cestou ho přepadli, sedlák nějaký ho vzal domů, dal mu pomoc. A měl krásnou dceru, on se do ní zamiloval. A slibili si lásku na život a na smrt, dokonce záhrobí až někam si
Jenomže, až se uzdravil, tak ho mlynář vypakoval. On neváhal a za 2 roky se vrátil s tím, že prodal majetek a všechno a chtěl si vzít, požádat o ruku a dozvěděl se v hospodě, že za 2 dny, že se bude vdávat. No, on to psychicky nevydržel a přichystal si s nějakým hajným, to tady píšou, s nějakým hajným 6 palných zbraní, 4 pušky a 6 koltů, dřív to bylo na 1 ranu, tak aby se s tím nemazlili a nechtěli zabít nevěstu, bohužel v tom kouři a zmatku taky trefili do hlavy, že? To až se pak zjistil, zabili vlastně 7. 7 zůstalo ležet mrtvých lidí a bohužel ten handlíř viděl, že zastřelil ten jeho kumpán, ten nějaký hajnej, s kterým se domluvil předtím v hospodě, že to udělají. Tak se domluvil a viděl, že ho zastřelil, tak ho zastřelil taky a pak zastřelil sám sebe, takže ze 7 obětí jich bylo najednou 9. Mýma slovama, bohužel. Takže maminka nevěsty, otec, ženich, nevěsta, 2 svědci. Ještě někdo? No a pak on a je ten jeho kumpán. No. Tak jo, lidi, jsem rád, že jste to viděli se mnou a já jdu domů. Podívej, jak je tady krásný mraveniště. Jak valijou, každý maká, něco dělá. Jsou šikovní kluci. Palec nahoru, borci. Stavijou, no. Tam by se mi rozbil cestičku. Tak jo. Doufám, že se ti moje vyprávění líbilo a dávalo ti to aspoň trošku hlavu patu. Určitě je to dobrá cesta semka se podívat. Co se tam děje a on je tam bagr. A bagr odbočil a všichni můžeme vesele štramárovat dál po své cestě. To udělal dobře.
Tak jo lidičky, doufám, že vás video bavilo a já jsem rád, že jsem nehodil žádnou držku. Takže se mějte fanfárově, jezděte na všem, co má motor a bavte se, pozdravujte rodiny, pohlaďte zvířátka. Čus!